Významný večer plný výročí oslavili ve Velkých Pavlovicích předposlední říjnovou sobotu. V místní Sokolovně zavládla téměř rodinná atmosféra. Vzpomínalo se tu totiž na propagátory hanácko-slováckého folkloru, zdejší rodáky Františka Melichara a Vilku Buchtovou. Dnešní akce se jmenuje Vzpomínkový koncert, je to na počest několikera výročí ve Velkých Pavlovicích od založení různých tanečních folklorních souborů už na začátku 50. let až po narození i úmrtí dvou hlavních osobností pavlovického folkloru, Vilky Buchtové a Františka Melichara. Kdo je organizátorem dnešní akce? Organizátorem je město Velké Pavlovice a Hanácko-slovácký kroužek. Mohla byste nám představit program? Dneska bude účinkovat hanácko-slovácký kružek, především se svými novými pásmy hanácko-slováckých skočních, ale i úryvkem z našich pavlovských ostatků, které jsme představili na festivalu Kraj beze stínu. A ten hlavní pořád, naším hlavním tahákem, bude dneska Broln, se kterým zpívá i Lidka Malhocká, rozená Melicharová, dcera pana Františka Melichara, a s nimi si zaspívá i Štěpána František, také synové Františka Melichara. Hanácko-slovácký kružek předvedl pásmo tradičních písní a tanců typických pro zdejší kraj. Na pódiu jeho členové ukázali, jak asi tančili naši předkové. Informace o tom si sice vyhledali v archivu, ale při tvorbě choreografie vycházeli také z vlastní fantazie. Moje maminka mě v podstatě ovlivnila ve všem. Díky mamince mám nejenom vzdělání, jako že jsou strojní ženy, ale hlavně hudební. A bohužel rodiče to poznali, nebo maminka to poznala až před 9. třídou, že mám jakýsi ten sklon k muzice. No a tak jsem za 9. třídu udělal celý první cyklus na akordeon. Pak jsem nastoupil gymnázium, zase jsem pořád jsem hrál díky podpoře maminky. Už od malého dítěte vlastně, už to ve mně bylo, už jsem to poslouchal a k té muzice vlastně jsem měl ten tah na branku. No a potom jsem začal hrát na gymnáziu na housle ještě a zase díky mamince, která se v tom viděla, tak jsem založil cymbálku. Přišel jsem z vojny a hrál jsem do té doby big beat, tvrdý big beat. Ale stejně dole, úplně dole v srdci to bylo ten folklor. Jo? A potom jsme byli někde tady na podluží, na plesu krojovaný a hrála dole cymbálka. A ta atmosféra kolem cymbálky mě tak vzala, jak se říká, jak řemen. No a řekl jsem, ještě ten den se řekl, že založím cymbálku. A taky se stalo a do 3 let to hrálo a doprovázeli jsme právě tady děcka tehdy. Dneska už jsou to dospělí, kde už mají děti. A potěší to, když je vidím tady tancovat ještě někdy. Vy se folkloru věnujete celý život, kdybyste měl porovnat tu dobu, kdy jste začínal a dnešní dobu, přeje dnešní doba folkloru více, nebo to bylo dřív živější? Na to mám určitě odpověď, protože díky té revoluci vlastně se otevřely hranice těch sklepů a nastal takzvaná vinařská turistika, to znamená, lidi sem začali jezdit na kvalitní vína, a což vyvolalo potřebu, aby jim tam někdo zahrál. Tak jednak dneska třeba já hraju na akordeon jako zájezdu, a vidím, že pořád je málo harmonikovařů, pořád je málo cymbálek. Jsou termíny, které jsou smrtelné, kde neseženete cymbálku, kdybyste se rozkrájeli. A díky tady té vinařské turistice vlastně vznikla obrovská poptávka pro lidové muzice, že samozřejmě kytara patří do lesa k táboráku, harmonika do hospody, ale k vínu a do sklepa patří cymbál a housle. Folklorní koncert připomínal výročí úmrtí Františka Melichara a zároveň také 40 let od založení slováckého kružku ve Velkých Pavlovicích. Ostatně byl to právě František Melichar, který společně se svojí tetou, Vilkou Buchtovou, soubor založili a dlouhá léta také vedli. V těch 70. letech byl folklor tady v Pavlovicích hodně na útlumu, ale myslím si, že hodně takových mladých lidí nemělo se kde scházet, jako nemělo co dělat, takže to jakoby přivítalo. A náš taťka byl takovej, prostě uměl mluvit, uměl lidi, nebo ty děcka, který tam do toho souboru chodili, přesvědčit.
a že prostě každý ten pátek došli, udělala se zkouška a potom teda se šlo k nám do sklepa na tu ulici starou, který je byl vlastně asi pro všechny ty kružkaře, kteří tím prošli, takový pověstný. On byl takový organizátor. On jakoby ne, že by jakoby vedl, jakoby, umělecky to spíš paní Buchtová, ale on dokázal zorganizovat autobus na ty akce, zařídit to vinobraní, vymyslet to, sehnat ty materiály, jako hodně studoval ty, měli jsme tam Augustu Šebestovou a ty zpěvníky, to on všechno jakoby si nastudoval, to jo, ale spíš jako nacvičovala to a vedla to paní Buchtová. On byl takovej ten organizační duch, ten folklor byl jeho prostě srdce a miloval to, to jako bylo všude, malované talířky jsme měli doma, už aj to víno, všude prostě, jak našel někde něco vyšívaného, mašle nebo něco, co bylo folklorního, tak už jsme to měli doma, už prostě zbádal, co to bylo, kde se to tady vzalo. Jo, třeba už ani nevím, kde se to u nás objevilo, stará vyšívaná pánská kordula. Přitom jako u nás se chodilo jako v nevyšívaným a objevila se tak, že začal prostě se snažit, aby ti kluci nechodili jenom v černých krojích, ale aby měli nazdobený vyšívaný kroje. Tak já si myslím, že byl obrovská duše v té jeho době, obrovská duše folkloru a všichni mladí děcka ho znali tady. František Melichar se v 70. letech zasloužil o znovu obnovení krojovaných hodů, navrátil do Velkých Pavlovic více zdobný kroj a významnou měrou se podílal na zachování tradic lidové kultury a jejich předání dalším generacím. Důkazem toho jsou také jeho potomci, kteří se řadí mezi významné regionální verbíře, tanečníky a zpěváky. Malička jsme všichni chodili v kroji, jak byly nějaké akce v Pavlovicích, folklorní hody nebo vinobraní, tak to bylo automaticky, jakoby, že jsme se všichni, celá rodina oblikli do krojů a šli jsme na tu akci, buď jsme zpívali, nebo jsme tancovali, prostě jsme se nějakým způsobem účastnili a vůbec mě ani jako nepřipadlo, že by sem nešla, bylo to jako takový prostě normální chodit v kroji. Zpívala jsem od malička, první jsem začala zpívat už ve školce, to byl folklorní soubor Sadováček, asi při školce to bylo už tehdy Sadováček. No a potom ve škole jsme měli soubor, taky taneční, do sboru jsem chodila a vlastně taťka byl vlastně při všem, jo, že pořád se účastnil tady těch folklorních akcí, takže pořád mě jakoby postrkoval i do toho velkého folklorního souboru, který on už potom vedl, tak tam jsem taky chodila, ty besedy jsme tancovali i potom skočiny začali jsme tancovat, předtím se to nedělalo. No a od 16 roku jsem začala zpívat s cymbálovou muzikou Kasanica z Mikulova, potom v roce 2006 mě oslovil primáš Brolnu paní Jindřich Hovorka a od roku 2006 zpívám s brněnským rozhlasovým orchestrem jako externista, že mě občas pozvou na svůj koncert. Velkým lákadlem pro mnohé diváky bezesporu byl brněnský rozhlasový orchestr lidových nástrojů, se kterým si také zaspívali a zatančili členové Melicharovy rodiny. Orchestr pod vedením primáše Petra Varmuži letos oslaví 65 let.